momentálně se nacházíme u pole, což všichni vidí, je za námi. Konkrétně se jedná o pole konopné, což zase přesvědčuje nás o tom rostlinka, kterou tu máme na ukázku. Nicméně tahle ta informace určitě budí spoustu otázek. My je za chviličku objasníme, nic není tak, jak vypadá, objasníme je díky našemu naší spřízněné duši, kterou jsme potkali tady v Olomouci, nebo kousíček za Olomoucí. Je to pan Hradil, který nám poví o této úžasné rostlince daleko víc, než kdo z nás asi ví. Tak to, co vidíme, tak je konopí seté, Cannabis sativa sativa, která je velmi oblíbená pro využití v oblasti technickém. Nachází se zhruba ve 22 tisíci výrobcích po celém světě. Je to prastará kulturní rostlina, která má výjimečné vlastnosti využití. Dá se využít od špičky, od kořínku až po špičku, dokáže revitalizovat půdu, nacházíme ji ve všech oblastech myslitelného lidského života. Ať jsou to léky, potraviny, stavební hmoty, ať jsou to konopné oděvy, konopné boty, třeba tady má košile, má košile z konopy a zelnu. Dělá se z ní nábytek, staví se z ní domy, vyrábí se izolační materiál, vyrábí se olej, který se používá i jako pohonné hmoty, vyrábí se z ní kompozity do automobilového průmyslu. Těžko bychom našli spíše oblast, kde konopí nenalezneme. Přitom je to jedna z nejvíce diskutovaných rostlin a nejkontroverznějších rostlin, jakou si můžeme téměř představit, protože jako veřejnost je poměrně dost neinformovaná. Stále mají nějakou mylnou představu, že konopí je o drogách, že vlastně podporuje psychoaktivní látky, nebo má psychoaktivní látky, které ovlivňují vědomí člověka. Jenom na to, abych navázala, vy jste mi sám říkal, že konopí tohoto druhu, které můžeme vidět, tak prakticky ta látka, která budí to, o čem vy jste předchozí větě mluvil, látka THC, je úplně minimálně obsažená v těchto druzích, které využíváte vy právě k tomu všemu, co jste vyjmenovala, myslím, že budete ještě pokračovat. Určitě. Takže to je právě ten rozdíl, o kterém pan Hradil mluvil. A THC neboli tetrahydrokanabinol je v této rostlince potlačený zhruba na žádná celá 2 a žádná celá 3%. Je to vyšlechtěné. Ta rostlina se smí u nás pěstovat právě proto, že obsahuje minimální stopové množství této drogy. Jinak THC je jeden z mnoha kanabinoidů, které konopí obsahuje. Opět se málo ví, že velmi účinné léčivé látky v konopí se označují označením CBD. To jsou látky, které jsou velmi účinné při léčbě mnoha civilizačních nemocí. Ať je to roztroušená skleróza, Parkinsonova nemoc, cukrovka, ať jsou to psychické poruchy, ať jsou to poruchy trávení a tak dále a tak dále. Rostlinu v tomto provedení, to znamená v provedení setem, využívají i lidé, kteří jsou po chemoterapiích a tak dále. Je to skutečně výjimečná rostlina, konopný svět je natolik zajímavý, že by se o něm dalo povídat ne hodiny, ale dny. Co se týče veškerého toho využití, proč je konopí tak zajímavé, atraktivní, proč je tak pronásledované, proč je tak oblíbené, atraktivní a tak dále a tak dále. V podstatě dalo by se říci, že konopí se vine celou historii, poznanou historii lidstva. První zprávy o konopí pochází ze 7000 let, takže to samo o sobě svědčí, že ta rostlina byla využívána od pradávna. Otázkou je, proč se z konopí stalo to, co je v povědomí veřejnosti, to znamená nepřítel. Čtete mi myšlenky. Chtěla jsem se na to zeptat, kdy prakticky byl ten zlom, kdy z této rostliny, která byla vnímána jako velice nápomocná ve všech možných oblastech, a jelikož to tak opravdu bylo, jak jste zmínil, proč najednou se to naprosto o 100% otočilo a ta rostlina je vnímána úplně jinak? Znáte ten mezník, kdy to bylo? Znám a určitě je to jednoduché, tak jak všechno, za vším hledejte peníze. Hon na čarodejnice se odehrál zhruba ve 30. letech 20. století, kdy firma DuPont
udělala tak určitou politickou zakázku a přála si, aby konopí jako velký konkurent nově rodícímu se petrochemickému průmyslu byl odstavený. Co se jim nakonec podařilo, protože podplatili politiky, kteří nakonec v Senátu přijali různá opatření, takže konopí dostalo těžce zabrat, začalo ustupovat, začala ubývat zpracovatelská technologie a tak dále, takže je to velká škoda, ale konopí je opravdu natolik komplexní rostlina, že dokáže být konkurentem prakticky všem jako poznaným rostlinám, které se využívají, a hlavně dokáže být konkurentem i tomu petrochemickému průmyslu, protože z konopí lze vyrábět palivo, na které vám pojede auto. Henry Ford ve 40. letech vyrobil vůz, který byl převážně složený z konopných kompozitů a který jezdil na konopný olej. Takže to je jenom takový malý doklad toho, že konopí opravdu má to své využití i v oblastech, které by se nám zdály poměrně dost nepravděpodobné. V současné době i luxusní Mercedesy obsahují mnoho kompozitů z konopných materiálů, takže využívá se opravdu poměrně hojně. Co bych ke konopí ještě řekl? Tady vidíme teda polskou odrůdu, o které jsem se zmínil, a je to odrůda jednodomá, takže má oddělené samčí a samičí rostlinky. Uprostřed toho pole vidíme, nebo je možné potom se podívat na pohanku. To je prastará kulturní rostlina, je to vynikající potravina, velmi hodnotná a kvalitní. A na další části toho pole tak máme další odrůdu, to je odrůda finská, finola. Ta je dvoudomá, což je původní vlastností konopí, a je unikátní v tom, že od doby, kdy nasadíte, vám vydává semínko, to znamená v plná zralost do 90 dnů. A proč se zabýváme konopím, proč jsme nasadili pohanku? Všechno je to o soběstačnosti, o udržitelnosti, o přístupu člověka k zemi. Konopí je natolik komplexní, že z jeho semínek dokážeme vylisovat olej, dokážeme vyrobit z té zelené části, pokud je usušená, tak vysoce kvalitní čaj, který působí, už jsem to zmínil, při civilizačních nemocech. Ze stonku, pokud bychom měli dobré zpracovatelské zařízení, tírnu, tak jsme schopni získat vlákno. To vlákno dále využít pro výrobu izolačních materiálů anebo pro výrobu jako přadných vláken. Z nich se potom dělá konopná obuv, konopné oděvy a mnoho dalších výrobků. Takže konopí ještě velkou zajímavostí, konopí dokáže revitalizovat půdu. Má hluboký kořenový systém, který dosahuje až délky 1 metru, takže dokáže z půdy odstranit těžké kovy. Nasaje ji jako pumpa, poté je ale potřeba tu celou produkci spálit, protože ta rostlina se nedá jako využít. Jinak konopné semínko samo o sobě je velkým zázrakem, obsahuje všechny aminokyseliny, které potřebuje člověk ke svému životu. Je to nesmírně komplexní výživa a tak bychom mohli pokračovat téměř do nekonečna. Já se teda přiznám, že jsem se úplně zabředla do toho, co nám tady pan Hradil říkal. Nicméně viděla jsem už některé výrobky, které se dají z konopí udělat, a my se je za chviličku i ukážeme. Já v tuhle tu chvíli moc krát děkuju. Musím přiznat, že jsem se dozvěděla spoustu nových informací a jako laik v této oblasti můžu říct, že měním názor a jsem za to ráda. To nás protože velmi těší. Opravdu nezasvěcenost má za výsledek pouze jednonázorovost. Určitě. A to já beru zpět v tuhle chvíli. Říkejme tomu i nevědomost, protože k tomu nejsme vychováváni. Ani z největší pravděpodobností není zájem, aby veřejnost byla dostatečně informovaná. Já pevně věřím tomu, že se to změní formou osvěty. Třeba tento dokument může mnoha lidem pootevřít bránu do toho fascinujícího světa konopí. Stejně jako mě. Výborně. A jenom ještě bych chtěl zmínit, že my jsme na propagaci konopí setého uspořádali celorepublikovou akci, která má název Konopár.
Ta má za cíl nabídnout lidem osivo, certifikované osivo, které si mohou nasadit ve své zahrádce, na balkóně, ve skleníku, prakticky kdekoliv. Do jednoho aru, to je 10x10 metrů čtverečních, člověk nemá žádnou povinnost vůči úřadům. Může pěstovat bez obavy ze zákona, protože mu poskytujeme certifikované osivo a má možnost potom využít tu rostlinu buď to k potěše, protože mnoho lidí pěstuje jenom protože je krásná, ona je skutečně krásná, a nebo si z ní může vyrobit svůj čaj, může si vyrobit vlastní mast, balzám, léčivou, která je velmi účinná a velmi kvalitní. Pardon, že do toho skáču, napadla mě jedna otázka. Je náročná příprava těch mastí, zvládne to běžný člověk u sebe v domácnosti, pokud by se rozhodl pro pěstování té rostliny? Je to poměrně hodně jednoduché. Důležité je, jaké médium si člověk zvolí, a takové ty nejpoužívanější, tak je buď to sádlo, a my doporučujeme kvalitní lékařskou vazelinu. Tak, ale jinak i na internetu je prakticky nepřeberné množství návodů na výrobu konopné masti. A víme, že spoustu lidí si to konopí pěstuje. Bohužel mnoho se musí skrývat, protože má konopí a nezná jeho původ. Ale vyrábí si z toho ty balzámy a masti, anebo je používají třeba i pro to vnitřní použití. Někdo to i kouří. Je jako takové kuriozní, že i ta rostlina konopí setého se dá kouřit, a už několik lidí nám řeklo, že jim to posiluje srdce. Oni sice z toho nemají nějaký užitek, že by se dostali do nějakého stavu uvolnění, ale na druhé straně to tělo si ty látky, které konopí obsahuje, vezme a podpoří. Můžu se ještě zeptat na poslední věc. Jsou nějaké indicie, podle čeho by zmiňoval jste lidi, kteří se musí schovávat, protože neznají původ toho konopí, neznají původ té rostliny. Je něco, podle čeho to můžou bezpečně poznat? Tak jako vy říkáte, máme tady dva druhy rostlin, které nejsou protizákonné, není protizákonné je pěstovat. A já si myslím, že spousta lidí, kteří je pěstují, se nechtějí nějak potýkat se zákonem nebo porušovat zákon. Podle čeho to můžou poznat? Tak zaprvé podle toho, že konopí seté není tak rozvětvené, jak konopí indické. Konopí indické vytváří bohatý košatý trs. Kdybychom chtěli, tak ten trs uděláme také, ale to bychom museli zaštipovat a zastřihávat. Je samozřejmě pravdou, že ten, kdo si konopí pěstuje jako doma pro i konopí indické, tak se o něho stará velmi pečlivě. Každé rostlince věnuje mimořádnou pozornost, protože jedno semínko takového konopí, jenom jedno semínko stojí několik set korun. Takže si představme, že mu potom také věnuje patřičnou péči. My to, co vidíme i za sebou, tak to je právě konopí v té původní formě, kde je štíhlý, silný stonek a poměrně málo větevnatá část, takže jsou to takové určité znaky, dá se to rozlišit i podle výšky, podle charakteru květu a tak dále. Třeba tady ta odrůda není tak voná, jako ta bělobřisky je jako finská odrůda finola, ta je výjimečně aromatická a má výjimečné léčivé účinky, to ještě můžeme zmínit, že vlastně právě tady ta odrůda byla poslána na zkoumání do Hebrejské univerzity v Jeruzalémě, kde působí profesor Hanuš, protože v Praze tam objevili takové látky, které je sami velmi překvapily. Dobře, my moc krát děkujeme. Sami vidíte, že je to nevyčerpatelné množství informací o této rostlince, a pojďme se podívat, co všechno z ní můžeme udělat. Děkujeme.